Česká televize uvádí anglický seriál. Já jsem prasátko Pepa, tohle je můj malý bratříček Tom a moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Maminčiny narozeniny. Dnes má maminka narozeniny. Tatínek jí udělal snídani do postele. Všechno nejlepší, maminko. Pepa a Tomáš udělali mamince blahopřání. Všechno nejlepší, mami. To je ale hezké narozeninové překvapení. A přijdou ještě další. Pěkně si vychutnej snídaní. Nikam nespěchej. Honem, musíme to všechno rychle připravit. Tatínek upekl mamince narozeninový dort. Stačí na něj už dát jen svíčky. 1, 2. Už jdu. Maminka už se nasnídala. Maminka už jde. Ach ne, ještě to nemáme hotové. Kdo to je? Vaše maminka, můžu jít dovnitř? Ne. Děje se tu snad něco tajného? Ale ne, nic se tady neděje, jen sem prostě nemůžeš jít. Už chápu. Maminko, co kdyby si šla odpočinout do obýváku? To zní příjemně. Máš přece narozeniny. Dobře, Pepi, já vím, kde máme obývací pokoj. Tady máš pěkný časopis. Děkuji ti, Pepi. A trochu pěkné hudby. Děkuji ti, Pepi. Potřebujeme tolik dortových svíček, kolik je mamince let. 1, 2, 3. Jejda, Nánku, nebudeme mít dost svíček. Tati, a kolik je mamince? Pošeptám ti to do ucha. Už tolik. No, víš, řekl bych, že 3 svíčky budou stačit. Maminčin narozeninový dort je hotový. Hurá! Teď ještě udělat výzdobu v obývacím pokoji. Ahoj, mami. A tady jste. Už jsem se začínala trochu nudit. Mami, nechtěla by ses projít na zahradě? A mám snad na vybranou? Ne. S Bohem, mami. Hezky se projdi, my tě zavoláme, až budeš moct jít zpátky. Úplně jsem zapomněla, jak náročné je mít narozeniny. Tatínek s dětmi zdobí obývací pokoj. Je to zábavné. Na oslavu maminčiných narozenin právě přijeli babička s dědečkem. Všechno nejlepší, maminko. Ty nepůjdeš dovnitř? Já dovnitř nemůžu. Tatínek s dětmi mi tam připravují něco tajného k narozeninám. To je hezké. Tak zatím. Ahoj. Mami, chceš už se podívat dovnitř? Moc ráda. Zavři oči. Měj je stále zavřené, mami. 1, 2, 3. Otevři oči. Hodně štěstí a zdraví, maminko. To je ale krásné překvapení. Sfoukni svíčky a něco si přej. Mami, rozbal si dárek. Uhádneš, co to je? Ne, nemám ani zdání. Otevři to a podívej se. To jsou překrásné šaty. Ty jsi nádherná, maminko. Teď už jen, aby si je měla kam vzít. Co to je? 2 lístky do divadla dnes večer. Děkuji vám. Maminka velmi ráda chodí do divadla. A my s babičkou vám rádi večer pohlídáme vaše maličké. To jsou hezké narozeniny. Jsem ta nejšťastnější maminka na celém světě. A také nejkrásnější. České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006.